Revival Klip života. Teď klikněte na odběr a žádná další ukázka z filmu vám neunikne. Dělej. Řeznictví u delegáta, prosím. Dobrý den, prosím vás, máte kuřecí stehínka? Samozřejmě, že mám. Jo, a máte ještě vepřovou plec? Jo, taky. Ježiši Kriste! Jo, a potom ještě rybí prsty? Taky mám. No a ještě ocásek? Všechno mám. A co třeba rybáček? Taky mám, ježiši. Videa musíte vypadat! Prosím. Ty jeden malý zmetku. Víš vůbec, kým mluvíš? Jen počkej, až si tě najdu, ty parchante jeden malej. Snad... Halo, halo! Šéfe, stalo se něco. No prosím tě, nějaký malý smrad. Málem jsem se rozčílil. Tak hlavně, že jenom málem. No. No, dobrý den. Dobrý den. Co to bude? Ježišmarja, pane vedoucí, tohle kuře má jednu nohu kratší. Prosím. Podívejte. Chcete to k jídlu? Nebo radosti? No, já... No, tak jo.